Podívejme se, jak vypadal Petr před 15 lety. Ježišmarja, ty vole. Tak to je ale krásný zeptat... účest teda. Petře, to... A ty jsi dostal jako Diadoru, kamaráde. Ty vole. Ta ofina, to se jako nosilo někdy, takhle. A to je popavě, no. Je to sezóna 2002-2003. Ano, Opava, krásný angažmá. Ano. A kdo podle tebe z fotbalistů je tedy krásný? Jako kde, jako co určuje to, kdo je atraktivní? Tak samozřejmě spíš je to otázka pro ženský, ale třeba Standa Tecl ve Slávě, sympaťák. Láďa. Tak Láďa už nehraje, že jo? No, já když ten podívej se, vypadá, kdyby ho popíchali včely, ale... To právě spíš tebe. Je vidět, že z té Opavy se posunul blíž k Praze, podívej, už je u Brně a už to vypadá líp, a co má na hlavě, podívej. Takže... Ne, tak já se teďka přiznám, jako hodně piju víno, jako jsou ty vánoční večerky v Brně, máme toho mrak, která mě každý zvene, jak tady kluky, ale je toho hodně, takže se v té televizi vypadám, že jsem tlustej, jinak samozřejmě nejsem. A co se týče jakoby krásy našich fotbalistů, tak když máme reprezentaci, tak určitě samozřejmě Patrik Šik, sympaťák vepředu. Ten to má i v méně, že jo, v příjmení. Šik, no. To je pravda. Nevíš, co je Šik, ale nevadí, pojď dál. A ne, tak to jsou takový, jako kluci dneska samozřejmě mají výhodu, že už je to, dneska je to móda. My jsme, když jsme hráli, zrovna na tebe. Ty jsi toho taky moc nenahrál. Ne, když jsme hráli, tak to taková jako přednost nebyla, že bychom se před zrcadlem jako museli dobře vypadat. Jo. A když už jsi zajel do Zdeňka, tak kdo je větší playboy? Zdeněk nebo Kuba třeba? Z tvého pohledu. No jednoznačně Zdeněk, protože my jsme spolu párkrát byli ve večírku a holky si nestěžovali. S Kubou si stěžovali, jo. A za fotbale musíš hrát hovno, aspoň dobře vypadat. Přesně, Petrovo heslo, není důležitý, jak hraješ, ale jak u toho vypadáš. Nemusím být nejlepší, stačí, že jsou nejhezčí. Ano. A ty jsi se s tím držel. Sice jsem byl v 60. střídané, ale co naděláš?